Amen. Tak věřím tomu, že Pán má pro nás dnes své slovo. A tak, kdo má uši, teď slyší dnes. Tak jako Pán Ježíš říká, kdo má uši, slyš. A ono časem to jde i poznat, kdo ty uši má otevřené a kdo je naopak zavírá před jeho slovem. Takže co bych dnes chtěl otevřít s vámi, tak je to buďte stále spolu. Je to v první listu Korinským. A tak kdo máte sebou Boží slovo? Tak je to první list Korinským v 7. kapitole. První list Korinským, 7. kapitola, je tam manželství a zdrženlivost. A je to od 4. verše. První Korinským, 7. kapitola, od 4. verše. Budu číst až do 7. verše. Takže čtu ve jménu Pána Ježíše Krista. Žena nemá své tělo pro sebe, ale pro svého muže. Podobně však ani muž nemá své tělo pro sebe, ale pro svou ženu. Neodpírejte se jeden druhému. Leda se vzájemným souhlasem a jen na čas, abyste byli volní pro modlitbu. Potom zase buďte spolu, aby vás Satan nepokoušel, když byste se nemohli ovládnout. To ovšem říkám jako ústupek, ne jako příkaz. Přál bych si totiž, aby všichni lidé byli jako já, ale každý má od Boha svůj vlastní dar. Jeden tak, druhý jinak. Asi tak 2 týdny nebo 3 týdny zpátky se mi tento text znovu silně připomněl a bylo to, když moje manželka s něčím bojovala. Ráno se probudila v strašném strachu. Strašně se bala a bylo jí strašně smutno. Já jsem šel do práce ráno, takže jsem nevěděl, že jí je špatně nebo že se něčeho bojí, že má strach. Nebo že je nějak smutná, nebo něco, vůbec jsem netušil. Šel jsem prostě do práce. A tak jsem si poslouchal chvály ve sluchátkách v práci a poslal jsem vlastně přes WhatsApp, jsem poslal svojí manželce chválu. Nikdy jsem to nedělal, ale tak udělal jsem to, poslal jsem mi tam chválu, odkaz, pust si to. Druhou chválu. Pust si to. Najednou manželka mi píše, jo, mám něco. Říkám, dobře. Tak jsem si s ní psal a nevím, jestli jste si někdo všimli, tak u klávesnice na telefonu máte takový jeden odkaz a tam je vždycky napsané GIF. To je taková smyčka ve videu, kdy prostě to nahrané video dělá pořád dokola třeba jednu věc a vystihuje to většinou emoce. Něco jak smajlík, že to vysvětlím jednoduše. Smajlík, který je natočený jakoby ve videu v časové smyčce. A takhle jsem si s ní psal, posílal jsem mi tady tyhle GIFy a najednou píše, ty víš, jak mě máš rozesmát. I když jsem úplně smutná. I když jsem úplně ve strachu. A tak mi začala otvírat, co se děje. Jak jsme se mohli modlit. Ale to důležité, co jsem chtěl říct, bylo, tehdy mi Duch Svatý připomněl, děláš to správně.
buďte stále spolu. Asi posledních 14 dní jsem v práci pořád, protože mistr byl v karanténě jeden, takže jsem musel zastavovat práci i jeho, takže jsem byl každých 12 hodin v práci každý den, takže jsem doma jenom pojedl, lehnul, spal a ráno do práce. Takže tolik času moc není i na tu rodinu a obzvlášť na manželku. Takže buďme stále spolu. Ono totiž tady je napsané, jenom na čas bychom se měli oddělit. A to pro modlitbu. Víte, já se modlím i se svou ženou. Když večer jdeme spát, tak se modlíme spolu, a ráno se modlím sám. Ale oddělit pro modlitbu, to je asi to jedno důležité, kdy potřebuješ ty jako osobně být sám se svým pánem. Ty sám. Se s ním, svěřit mu všechno, co máš ve svém srdci. Včera jsem přišel domů, manželka pláče, já nevím proč. Odpověď zněla, nechci o tom mluvit. Tady je čas, kdy tam nejsou mé modlitby, ale jenom ona s pánem. Tady si uvědomuju, buďte jenom na chviličku od sebe, ale jenom na modlitbu. A potom už buďte zase spolu. Musíme si uvědomit, že ďábel chce rozbít jakýkoliv vztah. On nenavidí, když se lidé milují. On nenavidí, když má někdo krásný vztah. On přichází, aby kradl, ničil a zabíjel. Toto si musím uvědomit, že do mého vztahu se bude chtít vkrádat zloděj. Vrah a ničitel. Proto potřebujeme být stále spolu, kdy já se mohu modlit za svou ženu a žena za mě. Aby vás Satan nepokoušel. Mnohokrát může přijít pokušení v mnoha podobě. Ale aspoň tak to mám já. Když se podívám na svoji manželku, tak, nevím, to je nejkrásnější z Božích dcer. A díky Bohu za ní, protože jsem za ní moc rád, vždycky mě mile překvapí. I když si to mnohokrát ani nezasloužím, ale vždycky mě přijde s něčím, co mě hodně překvapí. Proč o tom mluvím? Ve 4. kapitole, ve 20. verši je napsané, že království Boží nezáleží ve slovech, nýbrž v moci. Můžu vám tady kázat, co chci. Můžu vám tady kázat, jak já nemám poznání, jak nejsem vzdělaný. Ale pokud působení Ducha Svatého nebo jeho slova nebude v mém životě v praxi a nebude to u mě doma, tak potom to nemá žádný význam. Nemá to moc. Nemá to vůbec žádnou moc, jsou to jenom slova, která vyprchají. Ale království Boží je projevené v moci. Protože moc Ducha Svatého bude potvrzovat tvé slovo. I když ty budeš někde a budeš někde zvěstovat, tak jako bratr se mi moc líbilo včera, se mnou se sdílel a řekl, že tvé pole je venku, v práci, všude, kam půjdeš, tak všude, kam půjdeš, a budeš zvěstovat jeho slovo, tak Bůh se bude přiznávat. Protože jdeš v moci Ducha Svatého. Duch Svatý žije v tobě. Proto je s tebou. A pokud si pán bude chtít tě použít, abys vložil ruku a modlil se, učin to. Nech se vést Duchem Božím a uvidíš zázraky, které Bůh chce činit i skrze tebe. Protože tě chce jako nádobu naplnit a použít si tě, aby ses mohl vylévat pro další. A první list Petrův ještě přečtu. A je to 3. kapitola a
7. verš. Stejně i muži, když žijete se svými ženami, mějte pro ně porozumění. Že jsou slabší a prokazujte jim úctu, protože jsou spolu s vámi dědičkami daru života. Tak vašim modlitbám nebude nic překážet. Zajímavá věta ta poslední, že? Tak vašim modlitbám nebude nic překážet. Je možné, aby mi modlitbám něco překáželo? Když se modlím, aby to k Bohu prostě nedošlo? Je to možné? Tak vašim modlitbám nebude nic překážet. Nebo to řeknu trošičku jinak. Chceš se modlit a nejde to. Chceš se modlit, nepustí tě to. Proto i my muži. Ale nechci, aby se to brali, že mluvím jenom do vztahu muže s ženou. Ale je to do vztahu ty a tvůj Bůh. Ty a tvůj bratr. Ty a tvá sestra. Tady je taky, buďte stále spolu. Aby vás Satan nepokoušel. To platí pro jakýkoliv vztah. Chci zopakovat to důležité, vrah. Ďábel přichází jako vrah. On chce zničit vztah. On chce zničit vztah bratra s bratrem, sestru se sestrou, muže s ženou. Jakýkoliv vztah. Ale pokud budeme stále spolu, tak nebude nikdo osamocený. Protože ďábel číhá a čeká jenom na to, kdo se z toho kruhu oddělí. Protože najednou zůstává jako kořist sám. Proto je tak důležité být stále spolu. Proto, bratře a sestro, chci tak dnes, aby si věděl nebo věděla, že když budeš mít cokoliv na svém srdci, chceš se na něco zeptat, není ti něco jasné, nebo si chceš o něčem popovídat, nebo se chceš svěřit. Jsou tolik způsobů, jak můžeme být spolu, že je tak málo výmluv na to, že se mnohdy ani nejde nalézt nějakou výmluvu, že to nešlo. Protože jsou mobilní telefony, jsou, ještě se posílají pořád dopisy. A nevím, cokoliv, ještě počítače jsou. Takže všemi možnými způsoby můžeme být spolu. Pokud mě to čas dovolí, tak chci být co nejvíce s vámi. A věřím tomu, že ten nejkrásnější čas je tehdy, když rozjímáte nad Božím slovem. Tehdy, když přicházíte každé ráno před jeho tvář. Kdy ten čas tak letí. Vy nemáte tolik času, protože musíte do práce, musíte kamkoliv, musíte s dětma do školy, nebo a ten čas, zrovna ten čas, který teď máte s Pánem, byste nechtěli nikdy nechat zastavit. Chtěli byste, aby to pořád pokračovalo. Aby čas se najednou zastavil. Podíváte se na hodiny, musí mít. Ale nechci, Pane, chci zůstat v té tvé přítomnosti, nechci odejít. Ale musíš. Vyznáváme v našich modlitbách tehdy, když jsme na těch kolenou, nebo kdo v sedě se modlí, jakkoliv. Jde o tu modlitbu, ne o tělesný úkon. Tak vyznáváme, Pane, že ty jsi ten jediný, který ke mně může mluvit. Který ke mně smí mluvit, Pane. Ty jsi ten jediný. Chci, Pane, si sednout k tvým nohám, tak jako Marie. A vyčkat, než začneš promlouvat ke mně. Když začneš promlouvat do mého srdce. A to slovo tvé, protože je plné lásky a povzbuzení. Proto budujme vztah. A k budování je zapotřebí láska. Bez ní to nikdy nepůjde. Můžeme mít poznání, můžeme být jakkoliv chytří, vychytrali, ale Boží slovo nebo Boží království se projeví v moci Ducha Svatého. Tehdy, když začneš promlouvat s někým, kdy ti zavolá bratr
a ty jsi v práci, nebo sestra, a ty jsi v práci a myslíš úplně na jiné věci. A najednou potřebuje pomoc. A proč ti volá? Protože ví, že ve tvém životě se to stalo skutečností. On ti důvěřuje, že ty mu poradíš tak, jako by mu poradil přímo Pán. Protože ví, že když se za to začneš modlit, tak Pán dá tu odpověď. Pán se přizná k těm modlitbám. Pán se přizná k tomu slovu a začne působit Duch Boží v tom člověku. Takhle Pán začne potvrzovat své slovo. Takže spolehejme se opravdu jenom na něj. Buďme stále spolu. O vztahu mluvím jak ty a tvůj Bůh, tak bratr se sestrou. Bratr s bratrem, sestra se sestrou. Nebo v partnerství. Buďme stále spolu. Je mnoho možností, jak být spolu, proto je využívejme. Tak ať má Pán žehná, ať i to slovo se ve vás zaseva. Amen. Tak budete všichni požehnání, když jsem se ještě nepozdravil. Tak jo, manželství. A apoštol Pavel o něm mluví jako o obrovském obrazu. Církve a ty a tvoje žena, nebo ty a tvůj muž. Víte, Mirek o tom mluvil, že někdy ženy plačou, mají problémy. A většinou se to stává nám sloužícím, kteří sloužíme. A víte proč? Protože hodně času věnujem lidem kolem sebe a málo času věnuju svoji ženě. Já vám řeknu, co se mně stalo. Moje žena taky prožívala strachy, bolesti a já to nevěděl. Hádali jsme se a já jsem volal k Bohu. A víte, jakým stylem jsem volal k Bohu? Proč mi dala takovou ženu? Protože jsem nevěděl, co za tím všechno stojí. Protože jsem nevěděl, v čem to je. A když jsem se v práci modlil, víte, hodně věcí mi Pán ukazuje i v práci, protože tam mám čas, tam mám klid. Tak jak víte, já pracuji v technických službách a celý den jsem sám někdy. Jezdím si tím vysavačem nebo vozíčkem a mám čas přemýšlet, mám čas se modlit. Mám čas vnímat Boží slovo i Boží hlas. Modlím se a Pán ke mně promluvil. Proč vlastně moje žena je taková, jaká je? A víte, koho on dal Pán tu vinu? Dal jí mě. Já vám to říkám teďka zkráceně, protože není tolik času. Ale dal tu vinu mě. A řekl mi to takhle. Kdo je tvoje hlavu? On říkám, ty jsi mojí hlavou, Pane Ježíši. A kdo je hlavou tvojí ženy a tvojí rodiny? On říkám, já. Tak kdo za to může potom v tom případě, v jakém stavu je tvoje žena? Říkám, já. Přišel jsem domů. Žena samozřejmě nevšimaky, že? Tak já jsem k ní přišel a prostě z ničeho nic. Jsem jí prostě všechno si mi řekl. Omluvil jsem se jí za to, že jsem se Ivanu málo věnoval. Všechno si mi řekl. A ona mi řekla jenom jednu věc. Kdy k tobě Pán promluvil? A říkám, bylo to prostě v práci a v tolik hodin. Říkám, přesně v tu chvíli jsem se modlila. Ale víte jak? Ona se nemodlila, jak já. Pane, proč mi dala takovou ženu? Ale ona se modlila, Pane, promluv k němu a ukaž mu to, co mě trápí. Takže ženy, co mě z toho vyšlo za ponaučení, nebojte se mluvit ke svým mužům. Jaké máte trápení? A my muži, nebuďme takový chlapi, ale i my se svěřujeme svoji ženě, co nás trápí. Víte, ďábel na to čeká.
Čeká na to, až se z toho vztahu odpojíš. On ti chce rozbít tvoje manželství. On ti chce rozbít tvoje vztahy, které máš. A že to s tvým bratrem, s tvojí sestrou, vlastní, nebo v Kristu, vždycky to chce rozbít. To pouto lásky chce vždycky rozbít. A věřte tomu, že ďábel má několik tisíc let zkušenosti s tím, jak tě obelhat. A věř tomu, že nejsi chytřejší než on. Proto je psané, že bez Pána Ježíše Krista nezvládneme vůbec, ale vůbec nic. A když bude žít plně Pán Ježíš Kristu a dáš mu plný prostor k tomu, aby jednal ve tvojím manželství, ve tvojem vztahu s rodinou a ve vším, tak tehdy ten, který je ve světě, nebude mít moc nad tebou a nad tvým vztahem. Víte, manželství je obrovský dar. A taky to je i velká zodpovědnost. Víte, apoštol Pavel o tom mluvil o tajemství. A on věděl, proč řekl, že bylo by lépe, abyste se vůbec od sebe nerozdělili. Protože tady tohle ďáblu jde. Abyste se jako ovečka od toho stada odtrhli. A funguje to i ve zborovém životě. Jakmile se odtrhneš od stada, ďábel jako ten řvoucí lev po tobě skočí a roztrhá tě. Víš proč? Protože nejsi v tom stádě. Nejsi pod ochranou stáda. Proto i muž nemá zapomínat na svoji ženu a zároveň i žena nesmí zapomínat na svého muže. Ve všem. Víte, i mě mnohokrát moje žena překvapila vlastně, jakou jí dává Pán někdy moudrost, jaký jí dává i rady někdy i pro mě. Víte, bratr Leon vždycky mi to připomnělo, jak on vždycky říkal, že moje žena mě zná nejlíp. A to je pravda. Vaše žena vám, nebo váš muž, nebo tvoje přítelky, nebo tvůj přítel, ti vždycky o tobě řekne tu pravdu, kterou potřebuješ slyšet. Vždycky ti řekne to, co je pravda. A když tvoje srdce není kamene, když tvoje srdce dokáže naslouchat svou partnerovi, tak věř tomu, že se to pokusíš změnit. Ale když budeme ty chlapi, kteří mají takové ramena, takovou sílu a budeme tvrdí a budeme ti, kteří nechcou vnímat svoji ženu, tak se nám ta pravda neukáže. Protože taky je psáno, poznáte pravdu a ta vás vysvobodí. My potřebujeme, milí bratři, slyšet pravdu ve svém životě. Proto někdy potřebuji slyšet to, co je špatně v mém životě. To, co musím změnit. Já to potřebuji slyšet. A když mě to srdce tak skamení a bude tvrdé a bude, jak říkal Mireček, bez lásky, tak to nedokážu změnit ve svém životě. Protože láska je všeho zdrojem. Když nemáš lásku, nemáš odpuštění. Když nemáš lásku, nemáš ani pochopení. Budeš jako ten zvon, který bije a nikdo neslyší, jak říká apoštol Pavel. A my přece nechceme být ti, kteří neslyší svého okolí. My chceme být ti, kteří vnímají své bratry a sestry. Protože Bůh nám dal tu lásku. A já děkuju Bohu, že v tom sboru ta láska je. A víte, to je ten největší dar, který nám mohl být daný. Možná vidíš v televizi, vidíš to na YouTubečku, jak tam stavají mrtví. Možná vidíš, jak stavají z vozíčku lidi. Možná vidíš tyhle zázraky. Ale víš co? Není tam láska. A jak ta láska tam není, tak to je jenom prostě pro obdiv lidí. Víte, je psáno, že v posledních dobách ti falešní proroci budou dělat i takhle, že budou znamení na nebi. Budou dělat takové věci a takové znamení, že hodně lidí podlehne těm falešným prorokům.
písmu je také psáno, podle čeho se poznají moji učedníci. To všichni znáte. Je to podle lásky. A jak tohle nemáš v sobě? Lásku. Jak neznáš svoji vlastní rodinu? Jak neznáš svého vlastního bratra ani sestru? Tak v tobě nemůže být láska. A nemůže být v tobě i plně Bůh. Víte, jak tu říkal Míreček, že něco brání k tomu, aby byly vyslyšené modlitby? Ano, je to neodpuštění. Je to jedna z věcí, která ti brání k tomu, aby tě Bůh vyslyšel. Je to neodpuštění. Je to hřích v tom životě. Jsou to věci, které prostě brání k tomu, aby tě Bůh vyslyšel. Ale víme, že jeho ucho není obtížené, aby tě slyšelo. On tě slyší, on ti chce pomoc v tu chvíli. On ti ty věci ukazuje, kde tvoje srdce je zatvrdlé. On ti ty věci ukáže. Protože je také psáno, než nejprve chceš vytáhnout třísku z oka svého bratra, tak si nejprve vytáhni ten trám. Nejprve vám řeknu takovou radu, milí bratři a sestry. Když se za někoho modlíte, činíte nejprve pokání sami za sebe. Hledej v sobě ty věci, které jsou špatně, učin pokání a potom jako čistý, očištěný krví Pana Ježíše Krista teprve volej k Bohu. Protože modlitba spravedlivého má moc. A nikdy té spravedlnosti, ani té čistosti nedosáhneme. Já jsem hříšný člověk, který potřebuje odpuštění Pana Ježíše Krista. Já jsem hříšný člověk, který potřebuje jeho milost. Já spoléhám na milost Kristovu. Ale to neznamená, abych ve svém životě hřešil a dělal si, co chtěl. To není pravda. Potom se stává v mojím životě, když jsem plný jeho ducha a plný jeho svatosti, který se stává to, co říká apoštol Pavel, už nežiju já, ale žije ve mně Kristus. A víš co? Pro tebe se stane svobodné a lehké dodržovat zákon. Proto je bude normální nekrast. Proto je bude normální nelhat. Proto je bude normální nesmilnit. Pro tebe se to stane úplně normální. Tak jako jsi byl ve světě a bylo pro tebe normální lhát, podvádět a krást a urážet, tak tehdy se pro tebe stane normální činit ty dobré věci. A když se v tom životě stane, a stává se to i mně, stává se to všem, když zalžeme, když řekneme něco špatného, tehdy Duch Svatý začne klepat na tvoje srdce. Klepe a nečekej na nic. Až jsi kdekoliv, až jsi v práci, až jsi doma nebo díváš se na televizi, běž a čiň pokání. Tehdy to má moc v tom životě. To je ten taky velmi velký dar, který nám dal Bůh. A to je odpuštění. Víte, já stačí tak málo jenom kleknout a prosit ho o to. A když to je ještě podněcené Duchem Svatým a je tam ještě jeho moc, tak je to ještě silnější. Je to ještě silnější. Jaké mi z toho plyne po naučení? Naslouchej lidem kolem sebe. Někdy přestaň mluvit, začíná naslouchat. A věř mi, že uslyšíš věci, které potřebuješ slyšet. Žena nech se naučí naslouchat svému muži, i muž, až se naučí naslouchat svoji ženě. Tak jo, tak dám prostor asi ještě bratrovi. Tak to je tak ode mě všechno. Amen.